Takže čuste lidi, tady Petr Klemeš, dneska vás vítám u hry Brawl Star. Je to trochu tam po další době, co natáčím, ale sorry, my jsme byli nejdřív, jsem byl s kámošem venku a to prostě, chápete? Takové divné věci prostě. Tak si koupíme tohle a máme plus 900, super, takže jdeme hrát. Uvidíme, jak se nám podaří první hra, nevím, budeme úplně blázní. Nebo nevím, já jdu do tady toho Karla. Jo, a byste si mysleli, já nemám jenom Karla, jo. Jo, já nemám jenom Daryla. Aj pomoc. Já mám aj toho Karla, aj Franka prostě. Takový už ty víc pro postavičky. Tak si ho tady tak trochu nabejtíme. Pomoc lidi. Hop. Vážně se mi to muselo tady tak dělat. Jasně. Počka. Takže tak. 6. plus 1, no. No, to nevá. Prostě já mám ovladač, takže tak. Jdí 6. Nic. Takže tak, nikdo nahrá. Takže já si dám, no, já si dám spíš toho učína. Tady další džín. Poko. Já jdu ten džin pořád žije. No dobré, já jdu proti. Plus 8, dobrý. Sorry, že moc nemluvím, ale asi dívám na Simpsony. No, takže já teda... A ten kosmán, jo, ten...
No, takže tak, koho si dáme? Erika ne, tak si dáme toho Franka, no a teďka. Ne. Ne, nesmíš. Hodná. Showdown. Super. Proti easy typkovi. Ajaj, no tak možná. Zdálo se to, že je plus 8, dobrý. To je takový to. Dobrý. Ej, pak mi napíšte do komentářů, jak se jmenujete. V Bravo Staru, jo. Se jenom podívám, kolik už jsem otevřil Bravo Boxu. Ještě to tady je. Aha, tak není. Tak, jdeme. Tak, další. Šelina. Smůla, kámo. Smůla, kámo. Chceš? Jsou ztracený pohárky, lidi. Zbytečně. Tak si dáme teda ještě nějakou tu hru za Broka, no. No lidi. Poko, jdeme do něj, jdeme do něj. Dáňo, teď je zpět. Hihihi. Tam je ten pokoš. Tam je ten buloš. Tam je ten guláš. Mě nedostaneš, brácho. Thank you.
Chcem! A tě dostanu! Ajajaj, tara. O, já jdu pro tu bulovi, co? Guláš je tam. Guláš je tam. A ujde do mě. Co to bylo? Co to? Jak jsem to nemohl dělat? Nedám. No, tak je tak. Yes, kámoš hraje. Jo, tady to je můj kámoš na klidako, jo. No. Počkat lidi, jo. Já to chvilku stříhnu. Jo. No takže lidi, už jsem zpátky. Jsem tady společně s... Petrem nakládíkem. Jo, takže my jdeme. Takže ready? Petr, já si jenom půjdu ten, abych si mohl dát na El Prima tenhle. Fabr. Počkej. Ne! Jo, lidi. Asi to nebude moc dlouho trvat, protože moje mama už jede domů. Teď mi psala. Jo, takže... No, jako, nic to nevadí, jo, ničemu to nevadí, ale jako... Petře, dej to ready. Počkej, koho si mám dát? Mám si nechat toho? No, nejlepší by byla Rusa, ale... Ok, jestli vezmu, jo. Jo, tak si jdem Rusa. Tak jdem. Takže lidi... Petře, sekaš se, nejde tě slyšet. Ty taky. Já tak si jsou mě... problémy, buď na mojí straně nebo na autou. No, nebo. Hej, ty budeš tam do těch dvou nebo kolik? Taaaa, tak já nejdu. Petře. Co, ty máš? Kamo, mě si to kouše. Umí. Tobě. Já musím jít na větší mísinu. Kde seš? Do mě jde pořád ten Riko. Já jsem umřel. No zakemí se tam. No tak to se nedal. On tam měl toho legendárku. Ne? Pám není legendárka. Wait again. Bože. Ty to řekl, a ty jdeš chválně. Hej, nechtěj vidět, co jsem si teďka koupil. Za 29 těch gemů se... Ne, běž tam do tamte. No, tak tam já nejdu, brácho. Já pozdru. Tak běž. Nešlo, tak ona si tam postavila tu zemi. Tak kempy tam za hodně dlouho, furt. Je. Budem to do té doby, než bude určitý. Tak si mám. Tak to nemůžem. Jak to? Zóna. Tak. No, tak si potom přestěhujem. Je ta. On hlaví, je špatný. Pum! Pojď. Ne! Nech je tam pobít a když tam tam, jak se tam pobijou, tak se tam mají zabijou.
co? Top trojka. No, kámo, pojď, pojď, pohořka, Rika, Rika, o, pojď, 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 superem. 5, Favru, 6, jenom tak prostě ze země. Kámo, tady je, tady je. Hej, kámo, to je Brok, to je Brok, kámo, to je Brok. To je Brok. No tak to nedává. Můžem. No tak ale. To je star player. Dobře, ber to. Tak neber. Sakra, já jsem umřel. Co? Ty bojuješ. Mě to u tebe ukazovalo, Betty. I kámo, já potřebuji 40 nebo kolik pohárků a budu mít 800. Mě volá mama, počkej. No můžu. Já tady mám strašné problémy teďka. Petře, pojď v té zóně. Tam jak jsem nějakým dlouhým čáku. Tady. Kamo. Šelina. Brok. Sakra. Top trojka. Au. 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 Ne, ne. Poli, to poli, to poli. Já jsem umřel. Já jsem umřel. To nešlo. Ale to nešlo. No, oni měli 12, tak jako co chceš. 12. Hral. Tím se koukíte, že mám na LP hodně 12. Já 12 a 10. Hej. Já jsem z toho roka. Teda pro... Jo, mám. Víš kolik? 300 pohárků. Dvej. Počkej, mě volá mama. Co je? Hm? Petře, já to budu muset típnout.